Když tě bolí kolena, tak ráno, než vstaneš, tak je musíš rozhejbat. Tak, jdem na to. Takže ležím a první, co je, tak párkrát tam a zpátky. Jedna noha, druhá noha. A teď teprve vstanu. Ale ještě nevstávám. Takže zase i to samé v sedě, jedna noha, druhá noha, kyčel, aby jí to nebylo líto, takže taky na jednu stranu, na druhou stranu, aby se to mazivo, který, když spíš, tak steče do jednoho místa, tak aby se to mohlo rozprostřít po celý šířce nebo po celý ploše toho kloubu, aby tě těch prvních pár kroků nebolelo. Takže pak si stoupneš a můžeš normálně chodit. A nezapomeň se pak vrátit zpátky a trošku si s těma kolenama zacvičit. Koleno ti drží svaly, jo? A svaly stehní se posilují jednoduchým způsobem. Opřeš si ruce dozadu a jdu posilovat, že přitáhnu nohu a chvilku držím. A jak kdyby si patou kreslil čárky do vzduchu. Jo, mělo by být ta noha rovně a vrátíš zpátky. Tak další způsob je vlastně, že zase natáhnu, propnu koleno, vytočím ven a zase patou kreslím čárky vytočenou nohou ven. Jo, a pak ještě poslední, že točíš dovnitř a zase patou kreslím čárku a cítíš tady ten sval, jak ti pracuje. Jo, stačí, já nevím, třeba 10 až 20 opakování, povolit, pustit, pak to samý s druhou nohou a zase se vrátíš tady na tu nohu a zase to zopakuje. Pozor ještě, jestli máš artrózu kolen nebo tě bolí kolena, tak ty kolena jsou hodně citlivý na rotace. Koleno nedělá rotaci, jo? Takže když se někam otočíš do strany, zatímco máš propnutý kolena, tak těm kolenům to nedělá dobře a zhoršuješ si tu artrózu. Proto, když se chceš otočit, tak je dobrý udělat nějaký úkrok stranou. Jo? To pro ty kolena je šetrnější. Takže pokud cvičíš nějaký cvik, kde prostě jo, se různě točíš někam na natažených kolenou, tak to asi zrovna, pokud tě ty kolena bolí, tak nedělej. Další věc, co bys měl vědět, je, že ty kolena musíš mít vycentrovaný. Většinou už děti malinký chodí takhle, že jo, xáky. A tady si jakoby ochodí tu vnitřní stranu těch kolen a tam je začátek artrózy. Takže určitě doporučuji si stoupat správně. To je kolena od sebe mírně pokrčit a malinko od sebe. Jo, když koukneš z boku, ale povolit v kolenou a vytočit kolena ven. Tím pádem si aktivuju i klenbu nohy. Takže máme vycentrovaný chodidlo, máme vycentrovaný koleno a když budeš chtít ještě i posilovat víc, tak třeba výpady jsou skvělé a zase musíš dávat pozor na to, kam to koleno směřuje. Takže když chci se pokrčit, tak nesmím ho mít nikam do strany, nesmí prostě jít nikam shakerem, pořád hezky rovně. Ideální je, když na to koukneš, tak aby si viděl druhý prst. Jo, ukazováček, tak aby to bylo zároveň. Jo, takže si to vycentruješ, párkrát si to zkontroluješ okem a pak už na to nekoukáš a děláš to automaticky. Jo, to samý s druhou nohou, tím pádem posiluješ. A poslední věc na kolena, to je taková tajná věc, ale funkční. Tak koleno vlastně se samo mobilizuje při chůzi, při kleku, takže neboj se, i když tě bolí kolena, je dobrý si i ten klek vyzkoušet. Ale doporučuji určitě mít nějakou podložku a nejdřív trénovat. Takže si kleknu. Dobrý je se něčeho i držet a na začátku, než si úplně doklekneš, tak vlastně máš váhu na obou dvou nohách a postupně tu váhu zvětšuješ, aby si ty kolena mobilizoval, aby si je zvykal na tu zátěž, jo? A pak se přes ty kolena takhle hezky zvednout nahoru, jo? A zase zpátky. I tohle to je cvik, i tohle, co potřebuješ v každém věku, dostat se ze země nahoru a na to potřebuješ mít dobrý kolena. Tak jo, tak kolenům zdar.